Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Den, vážení a milí posluchači, máme pátek krátce po 17. hodině a to znamená, že na vás čeká pořad ze studia Kladno, Hovory pod lampou, dnes společně se studiem Itálie. Vedle mne jako vždy sedí Martin Dukát. Hezké odpoledne. A teď volá Moniku. Moniko, seš tam? Ano, jsem tady. Já tě zdravím. Ahoj. Také zdravím všechny. Monika je tentokrát v České republice, takže se dá říct tady u nás doma. A než se sem dostala, tak prošla takovou volební odysou. To vám bude povídat, bude to zajímavé. Nicméně, protože Studio Itálie je z Itálie, tak bychom asi začali nejdřív Itálií a tím, co se tam děje, co je vlastně teď úplně aktuálního, Moniko. Všichni sledujeme, co se tam stalo v Benátkách. To jsou na mostě, to je most mezi Benátkama a Mestre? Ne, to je zvýšený vlastně jakoby nájezd. Mm-hmm. Normálně ještě v tom Mestre. Ano. To není ten most přes lagunu. To Jasný. Jsou takový nájezdy vyloženě, protože jsou různé okruhy, že jo, ve městě, a takže ten pokračuje vlastně takový, jak jsou to vnitřní a vnější ano. okruhy, takže samozřejmě tam je takový jakoby navýšení a jede to celkem i dost daleko jakoby v tom zvýšeném teda prostoru, jo. No, tam se vlastně sjíždí, ano, tam se sjíždí potom, že jo, na přístav, jako na, na Margeru a tak dále. Takže ta komunikace, to je taková to na to zrychlení toho. No, a stalo se tam pohybu. To, že tedy se vlastně převrátil autobus nebo spadl z toho nájezdu, z toho, jak bych to řekla, z toho mostu. A je to obrovská tragédie. Jsou tam mrtví, aspoň co mám poslední informace, byla 21 lidí, že přišlo o život. A nebyli tam teda žádní Češi, ale dozvěděla jsem se, že tam byli Slováci. Takže... Tak to jsem hlavně tam byli teda Němci, Ukrajinci, co je jako první, identifikovali. Ano. A vlastně jediný Ital byl ten řidič. Mm-hmm. No, je to hrozné, takže tady to hodně zarezonovalo a v Itálii asi taky. Já jsem se chtěla zeptat, jak byl starý ten řidič, že k takové nehodě došlo. 40 let mu bylo. To znamená, že to byl mladý člověk. Ano. Jako jo, stává se to, že třeba už starší řidiči mají nějaké zdravotní problémy, no, infarkt nebo něco takového, ale ve 40 letech je to jako, čemu to přikládají, že vlastně to nezvlád? Co se tam stalo? Všude od začátku vlastně těch zpráv, které přišly pak speciálně jako i po několika hodinách, kdy teda hasiči
byli na místě a technici viděli stav a co se týče vůbec toho autobusu, tak všichni do jednoho od začátku tvrdili, že se jedná o náhlou nevolnost. Náhlá nevolnost. Tam byla ještě jako vlastně umocněná ta tragédie tím, že ten autobus se převrhl a dotkl se nějakých elektrických drátů. Takže to vlastně začalo hořet. Ne, žádný dráty tam nebyly vůbec. To právě psalo spousta různých novin. O tom jsme se taky bavili. Spousta novin psalo různé prostě věci, které tam vůbec nebyly. Takže tam nebylo vůbec žádné vedení, kterého by se ty autobusy dotkly. Ten autobus hořel z jednoho prostého důvodu, protože to byl rok starý autobus, plně elektrický autobus, ano, který měl baterie na střeše. Ano. A ten autobus začal hořet jenom proto, že ten autobus byl na elektriku, plně elektrizovaný. Ano. No, a potvrdili to hasiči a řekli, že měli co dělat, aby vůbec ten požár uhasili, že ho hasili víc než hodinu. A řekli taky, že kdyby ten autobus nebyl elektrický, takže tam vůbec nemusel jako k tomu, že by ten požár nebyl takovej, nemuselo by to vůbec vybouchnout dokonce. Ano. No, je to známá věc, že pakliže hoří elektromobil, tak oni ho vlastně nechají, to auto dohoře, ten nechají to, ani to nehasej, protože je to velmi náročný uhasit to, ty sama to teď teda potvrdila, takže jako běžně vím, že když se to stane na dálnici a začne elektromobil hořet, tak to nechávají. To je takové jako řešení, jako nechat to, až to schoří. Potom, co teda tam bylo to vyjádření těch hasičů, tak také právě oni tam totiž jakoby odpovídali na takový ty různý hoaxy, ne? Že prostě ano. Právě, jak ty jsi četla někde, ano, že teda elektrický kabela takovýhle věci, že to ne, ale že spousta třeba různých lidí tam psala, že já nevím, že tam prostě nechali ten autobus bez toho, aby tam šli prostě vyndavat a nějaký ty uhořelý, ohořelý, ano. A že tam s tím, že ho tam nechali prostě jakoby ležet a že se vůbec nepostarali o to, aby nějak jako se to tam uvolnilo, tak samozřejmě ti, kteří se mohli vyndat, se vyndali, všechno se jako dělalo podle toho, jak se má dělat, ale ten autobus tam musel zůstat dalších minimálně 5 hodin, protože tam právě muselo se čekat na to, až ty baterie vychladnou, ano, protože jak oni se takhle strašně moc jakoby ohřejou, tak tam právě, nebo rozpálí, tak tam je právě stále ještě další možnost výbuchu, jo, při manipulaci, jasně, takže na to se nesmí šahat a musí se to tam nechat. Ty baterie, dokud jsou horký, tak se s nima prostě nemanipuluje. Takže to je další technická věc, kterou oni vyvrátili, jako že by jako to tam nechávali a tak dále. Jako ten problém prostě, ten elektrický autobus to ještě zhoršil, že jo, k tomu problému, který se stál jinak. Samozřejmě nahoře technici ohledali, jako bržděno nebylo, cizí zavinění bylo vyloučeno, takže opravdu prostě, když si to tak na to podívá člověk na tom videu, tak je to nevysvětlitelný manévr směrem dolů. No, člověka napadají různé spekulace. Jo, víme, že se stalo, co se týká té nevolnosti, náhlé nevolnosti, tak se to vlastně stává třeba pilotům letadel, jo, kdy vlastně dokonce jsem se dočetla, že schánějí i piloty, kteří nejsou vakcinovaní. Ano. Jo, to je pravda, právě to proto, jsem slyšela několikrát. Že, ano, že tady ta nevolnost právě byla u lidí, kteří se řádně nechali v dobré víře navakcinovat. A bohužel, mně se, no, tak
Já jako bez toho, abych to hledala, tak když si otevřu vlastně internet, kde mám teda zprávy, jo, automaticky mě tam naběhnou zprávy, tak aniž bych něco šla hledat, tak okamžitě mi přišlo tenhle ten týden zrovna, že pán, taky tam byla fotografie, že měl před 4 dněma se to stalo, u Ferrari pán měl taky náhlou tuto nevolnost, že jo, toto náhlé úmrtí v tomto případě. Jo, protože jak oni říkají malore improviso, tak ta náhlá nevolnost nemusí končit smrtí. Jo. Takže tady jsme spekulovali o překladu toho slova. Jsem taky byla upozorněna, že jo, proč jsem nenapsala rovnou náhlá smrt, ale že jsem napsala prostě náhlá zdravotní příhoda, protože to slovo malore improviso, to opravdu jako je náhlé náhlá nevolnost. Nebo no, to taky být, zkrat v podstatě, ano. Jo, a vůbec to neznamená, že by byl ten člověk mrtvej, že? No, nemusí být mrtvej, nemusí, ale jako v těchto těch případech ten člověk umřel okamžitě. A to se stalo i tady u tohle toho dalšího případu, někde u Ferrari, že jo, taky tam byla fotografie, auto a byl nabouraný do sloupu a ještě tam byly nějaký kontejnery, takže taky vyloženě byl mrtvej, zemřel, ale ne teda tím nárazem, ale tím, že prostě se mu zemřel na tu náhlou smrt, prostě mě, že jo, jestli, jo. Jasně, jako na tu nevolnost. Ano, ano. A, takže prostě tam to bylo zase, že tam zřejmě, jako já jsem se o tom bavila s jedním doktorem, jo, on říkal, že to je prostě různý, a dokonce spousta dalších lidí, mluvili jsme o tom, jako jsme mluvili, že může se stát, že najednou prostě cítíš, že na tebe něco jde, a třeba máš tu možnost, že jo, a nebo připustíš si to, a zastavíš, jo. Ale jsou momenty, kdy prostě to opravdu přijde jak blesk z čistého nebe. A prostě se nedá může tam ovlivnit. Být nějaká, může tam být nějaká křeč nebo něco automaticky, že jo. A už nevíš, jako kam to zatočí, nebo jde zatočí, nebo jestli to pojede dopředu, jestli padneš, nebo co se s tebou nejceš, nemáš možnosti prostě dělat nic prakticky, jo. Takže tady třeba u té Ferrari, ten zase v té křeči, jakoby tam mu to zabočilo doleva, takže naštěstí nikdo proti němu nejel. A tím pádem se stalo taky to, že on vlastně naboural jako směrem na své místo, takže jeho spolujezdec, a jelikož oni byli na lovu, tak i ty dva psy, co byli vzadu lovecký, tak ty neměli prostě problémy naštěstí jako zdravotní nějak. Nevím, jako jestli spolujezdec měl nějaké zranění nebo ne, ale jako vypadá to, že prakticky skoro nic se mu nestalo. Jo? Takže to prostě člověk to neovlivní v tu chvíli, prostě jak to bude, jak zareaguje, nebo jestli může zareagovat. Prostě nedá se, někdo stihne zastavit, jako další člověk, to bylo taky teďkonc, včera se to stalo, nebo dneska, teď nevím, dneska jsem to četla, myslím, že to bylo včera, tak taky kurýr, že jo, takový ty, co s těma, co rozvážejí pro poštu a pro různý zásilkový spediční firmy, balíčky, tak taky mu bylo nějak okolo 40, vystoupil, že jo, profesionální řidič, vystoupil, zazvonil tam, kam měl donést ten balíček a v tu chvíli prostě otevřeli se dveře a on se složil a na místě zemřel. Takže tak to se prostě běžně děje a jako nalijme z čistého vína, před pár lety se toto opravdu nedělo. Jako nedělo. Já chápu lidi, nebo kteří nebylo prostě to tak často. Rozhodně to nezná. No, nebylo to tak často, samozřejmě. Ano. Teď tady mluvím prostě v jednom, no a teď jsem zachytila bez toho, abych něco šla hledat, jo. Itálie je obrovská, takže všude možně se toto děje, co mi přichází zprávy i z jihu, ze severu, všude možně. Prostě toto jsou normální už věci. Bohužel, nechci říct to normální, jakože normální, ale je to velice častý. A
speciálně u mladých lidí, jo. Ano. Ale třeba i 50-letý, 60-letý taky, jako ta Itálie na to, tam v Itálii žijou lidi opravdu do vysokého věku, takže prostě takový 60-tník je v Itálii opravdu střední věk, dá se říct skoro, ano. Protože jako to máte 87 až 93 jako let průměr vlastně rodičů mých známých, jo, který žijí. V tuto chvíli, když jsem si to tak nějak šla spočítat, tak jako já říkám, no opravdu, že jo, 87, 88 vlastně z rodiny, co je v Itálii, a 97 letou paní chodím na kafe, jo, která tam teda běhá bez holy, což naprosto teda obdivuju, jo, ale opravdu tam je vysoký věk, takže takovej šedesátník prostě ten se považuje opravdu za velmi mladého člověka, ano. V průměru k tomu životu v té Itálii. No a když už potom teda to je 50, že jo, padesátníci v mém městě, tam kde žiju, je to 18-tisícové město, takže jako neříkám, že se známe úplně všichni, ale docela dost lidí se zná, vždycky někdo zná někoho dalšího, a potom samozřejmě noviny a máme svoji skupinu, že jo, toho města, takže tam se tak jako dost zpráv jako člověk dozví, a opravdu tady jako takových lidí se jenom neprobudilo. Je to tak, já bych jenom k tomu, že Itálie opravdu demograficky je tak nastavená, že je tam v současné době hodně důchodců. To je obrovská vlastně populace. Jsou to ročníky, které se narodily během války, nebo těsně před válkou, během války, těsně po válce a potom v 60. letech, to jsou ti šedesátníci. A já k tomu jenom poznamenám, že vlastně to byla doba, kdy ještě nebyla, kdy se tolik neužívala antikoncepce, že jo, nebo vůbec, nebo potom teda jako střídně, protože to vlastně začínala ta antikoncepce. No ale tam hlavně kostel, že jo, církev. A přesně, ano, katolická. Šílený. Ano, no, ano, přesně tak, jako úplně jiný hodnoty se prosazovaly. A nebyla ta společnost prostě tak uvolněná, jako je dneska, tak to už vůbec ne. Je to takovej, dalo by se říct, graf, kde si krásně podíváte, jak ta uvolněnost prostě neustále vlastně se to ještě zvětšuje, a de facto teď už si každý myslí, že si může dělat úplně všechno, co chce, a nemusí vlastně ctít nějaká pravidla. Jako u těch vůbec nejmladších ročníků. Jo? Ty jsou tak vedený, že můžou všechno. Když se mi dříve ve škole jsme ctili učitele, a teďka se učitelé pomalu bojí svých žáků. Tady jsme asi navázali na Ameriku, kde teda už to bylo mnohem dřív, ta uvolněnost ve třídách, ale ta Evropa toho brzy také dosáhla. Pochopitelně. Ano, to je pravda. Tak jenom tak, pravda. Na okraji jsem trošku odběhla, ale no. Vrátíme se k tomu autobusu. Ano, přesně tak. Chci taky říct, že jsem vlastně odběhla právě k tomu, jelikož já to mám vlastně zprávy od rána do večera a furt samozřejmě spousta lidí mi jakoby píše. Někdo to mohl napsat na Facebook, ale většina lidí mi píše jakoby do Messengeru, jako do zpráv jako takových, že teda jako přesně, co jsme se o tom bavili, že jako to není přece možný, aby se řeklo, jako že zemřel na vakcínu. Já jsem totiž napsala na Facebook, že podle všeho ve všech denících se píše, že zemřel na to náhle, jako ne, no, že zemřel na to náhlou, já jsem tam napsala zdravotní příhodu, nebo to je úplně stejný, jako když napíšete, jako že náhlá nevolnost. Ano. A tam jsem připsala
právě, že mimo jiné v Itálii právě ty profesionální řidiči byli povinní, jsou očkovaní na 100%, protože byli povinní, jinak by nemohli pracovat. A že bohužel se to děje velmi často, jo, takže někdo tam kontestuje, jakoby, že to není prostě možný, abych jakoby psala hned, jako, že na vakcínu, ale já jsem napsala mimo jiné a informace, já jsem nenapsala, Alberto zemřel na vakcínu, ale každý, kdo prostě tady žije a ví, a v takhle mladým, takhle mladý věk, a jelikož se to děje opravdu každý den, tak většinou to jsou právě ty lidi, který to mají, a bohužel jako nemůžeme být slepí nad tím, co se děje, ale jako jak říkám, prostě zatím jako nevidím nějak jako nějaký jiný jako důvod u takhle mladého člověka. No, přesně tak, jako prostě není, nehledě na to, a to můžu říct úplně, protože jsem si to sama ověřila a vyhledala, tento pán byl dokonce zapsaný ve skupině, kde se teda jakoby píše, která se jmenuje právě dány kolaterály i vedlejší jakoby účinky nebo vedlejší poškození. Ano. Přímo, kde se teda právě ukazujou lidi, kteří byli poškozeni, kteří měli nějaké problémy, jsou tam vyloženě o tom reportáže, ty lidi to vypovídají. A no, takže tohle je důvodné. Se na to, takže on dokonce teda v té skupině je zapsaný, jo, protože to se dá vyhledat, jelikož ta skupina je otevřená, není uzavřená, takže já jsem se sama podívala a okamžitě jsem ho našla. Jo, takže No, já. Každý, kdo sleduje tady naše vysílání vlastně od toho roku 2020, kdy tady referujeme celý ten průběh toho covidu, tak jak probíhal, a hlavně teda, co se dělo i v Itálii, jakým způsobem, jaký tam byly nátlaky na lidi a povinnost vlastně do 50 let, povinnost se nechat vakcinovat, jinak za to byly uděleny tresty peněžní, to se týká i tebe, Moniko, která ty si to vyvzdorovala, jo, protože ono opravdu to zdraví máme jenom jedno, jsme tady jenom jednou, a člověk, který je zodpovědný a myslí tím způsobem, že když se podíváš na nějaký vědecký statistiky a vědecké takové vývody toho, vlastně, o čem ta vakcína je. Věděli jsme, že nebyla testovaná patřičně dlouhou dobu, že to vlastně byla doba, kdy se to jenom testovalo, že to znamená, že to byla klinická studie, navíc vůbec nebyly dodržené parametry klinické studie a tak dále, bylo to velmi podivné. Takže všichni, kdo to teda jako sledují, tady ten pořád, tak vědí, že v Itálii bylo 90% populace naočkováno. A byli vydíráni, protože nám bylo zakázáno pracovat, a právě řidiči, školní personál, policajti, vojáci a veškerý zdravotnický personál, a to včetně uklízeček, všichni museli mít 3 dávky, anebo byli suspendováni bez náhrady. Ano, tam nebyl na výběr. Opravdu strašná situace. A všichni nad 50 let nevýjímaje. Jo, důchodci a prostě nad 50 let včetně lidi, ať dělali nebo nedělali, tak ty to taky měli povinný, a tam, jak se řekla správně, byla ta pokuta, kterou chtěli, jako těch 100 euro. Samozřejmě spousta lidí dokonce ji zaplatil, protože se báli, že jo. Ano. Opravdu strašné vydírání, takže vůbec se na to nedívejte těma očima, tady u nás to bylo taky, byly
hodně lidé tlačení k tomu, aby se nechali navakcinovat. To byla masírka z mainstreamu, ze všech stran tlačili, že, ale myslím si, že lidé se zdravým rozumem, že pochopili, že je to nebezpečná chřipka, ale to očkování, údajně očkování, žádný očkování to není, protože očkování je prevence, tohle byla rozběhlá nemoc, takže se vůbec nedá mluvit o tom, že by to měla být prevence, takže to nebylo očkování. Jo. Byla vakcína, kterou se snažili vnutit lidem, vakcína v klinické studii, kterou se snažili udat. Protože já už jsem to hned ze začátku jsem četla, že bylo objednaný asi 12 milionů dávek, jo, a pak objednával ještě další, takže potřebovali to prostě do těch lidí dostat, jo, protože to nejsou ti politici, zřejmě taky tam byl nějaký nátlak na ně, asi obrovský, nevíme, jo, ale chovali se jako poslušní pejsci. Já vím, že vzít si na triko tu zodpovědnost, jako když řekneš ne, my to neuděláme, tak asi by to možná třeba ani neunesli, nebo by museli odejít, nebo kdyby razili, ale všichni byli takový prostě, jo, svolní k tomu, ale že se bude teda očkovat a takhle, řekla bych, nešťastně teda nutili ty lidi k tomu, aby se podvolili. No, já bych k tomu řekla jednu věc. Ano, teď si řekla přesně správně, co se týče těch politiků, jakoby svolných tohle, ale jakože co se týče zodpovědnosti, ano, o tom, za tu zodpovědnost se hodně politiků schovávalo, speciální trafitály a tak dále, ale když ten politik si nemusel vůbec brát na triko žádnou zodpovědnost, když stačilo jenom teda OK, aby teda ty vakcíny byly a aby si ty lidi sami rozhodli, jestli si to chtějí dát nebo ne. Ano, nikdo přesně nemůže říct, vy jste mi ji nechtěli dát a proto já nevím, že něco stalo. Tak na druhou stranu nikdo nemůže říct, já jsem si vybral, jako, že si to nedám, jo, a jo, prostě stačilo to udělat, jako třeba Tomio Okamura, prostě hlásil od začátku správně a myslím si, že to je nejdemokratičtější způsob, že prostě ať si každý vybere bez diskriminace nikoho, jo. To je naprosto jasná cesta, kde teda ty lidi by se ani mezi sebou nemuseli prostě vůbec hádat, jo. A to, co se dělo v té Itálii, to bylo úplně neštěstí mezi těma rodinama, tak ono se něco dělo i tady, že jo? Jasně, to si budeme povídat. Některý lidi prostě to v té hlavě opravdu mají podivné, nicméně jako to, co probíhalo v té Itálii, to byl opravdu apartheid nejvyššího kalibru, protože oni vlastně těm lidem nejenom, že teda sebrali práce, protože potom samozřejmě mezi těma povinnýma byli i důchodci, lidi, kteří třeba nepracovali, takže aby jim ten život jakoby zkazili, tak se nesmělo jezdit dopravními prostředky veřejnými a to ani s testem. Jo, to nesmělo se do žádných obchodů mimo. Na poštu. Na poštu. No, na poštu se smělo jedině, když si člověk zaplatil ten test do nosu, ano, který v Itálii rvali až prostě do hlavy. A platil 24 hodin, aby jsme jim tam ty peníze mohli přinést, jenom proto. To samý do banky, 24 hodin, jo. Nesmělo, ale jinak třeba do ostatních obchodů jakýchkoliv se nesmělo, jenom do supermarketu a do lékárny, aby jsme si tam možná mohli koupit ty prášky, protože to je biznis, že jo, takže ten přece ten nám dovolili, jakoby, aby jsme posilovali. No, takže lékárna a supermarket, ty byly volný, jo, a ostatní dvě věci, teda bankovní dům a pošta jenom s testem, který si člověk musel zaplatit a platil 24 hodin a jinak všechno ostatní bylo zakázané. Na úřady se nesmělo chodit, že jo, a tak dále. Jo, prostě šílený. Ono to bylo všechno postavené na strachu. Na strachu. Jo, to bylo to první. Vystrašit lidi až na kost.
Jo, jako nějaký restaurace a kavárny, o tom ani nemluvím, že jo, to bylo jasný, to zachrání, to zakázali hned, jo, no, ale potom samozřejmě ty lidi, jako kdo byl venku, tak neměl jít ani kam na toaletu, že jo, když neměl ten Green Pass. Mm. Takže to byly taky šílený jako scény. A pak ten kontrast společnosti. Jo, ten kontrast, vlastně ta migrační vlna probíhala v té době a ti nově příchozí na ty vlastně nebyli tak přísní. Jo, tam byla jenom dobrovolnost. A mnoho se jich odmítlo nechat navakcinovat. Žádné vlastně represe z toho nebyly pro ně. Ano, protože jim se nesmí nic dát. Tam oni když nechtějí, tak se nemusí ani jakoby podrobovat nějaké zevrubné lékařské prohlídce, jestli nemají třeba AIDS a takovéhle věci, to jenom když oni chtějí, ale nutit se nesmějí, že jo? Mm-hmm. Jo, a takže se nesmějí nutit ani nesměli se nutit teda ani do vakcíny, tam jim to jenom o tom vyprávěli, že jo, a tak dále. No a to samé oni vlastně to, že nemají, že, a oni se nemuseli teda ale jako nutit ani do testu, mm-hmm. jo? Ano. Takže to znamená, že spousta lidí, to samozřejmě někdo jim poradil z těch nějakých neziskovkářských právníků, jo? Aby teda ty, který jsou určený k repatriaci letadlem, jelikož do letadla se bez testu nesmělo nastoupit, ano. Tak jako jim řekli, aby odmítli testování a tím pádem je nemohli repatriovat. Mm-hmm. Jo, lidi přijdou na všechno možný. To je no. To jsou takový chytré opičky. Vyhrála tady to. Prostě se obejde, dá se všechno, že jo, na všem se dá vydělat. Jo, to je jako pravda. Ty služby těch advokátů, jo, tak ty jsou placený státem, ty si rozhodně neplatí ty migranti, že jo. Takže asi takhle, to ještě vlastně stát to zaplatí. Je jo. To paradox, je to opravdu na hlavu a hlavně teda z nás občanů, oni nám lhali, neříkali nám pravdu, ta se nesměla říkat a dělají z nás blbce. Asi tak. A dělají to pořád. A co se týká teď letošního podzimu, tak já už jsem byla jsem teďka teda na takové kontrole, hned vedle mě tam bylo takové to středisko, kde se vakcinuje ve Střešovické nemocnice. A co myslíte? Tam fronta na očkování proti covidu. Takže já jsem se říkala, no jako zdá se mi to, jo, nezdá se mi to, ale opravdu, a teď, protože to bylo na jednom konci, tak tam procházeli lidi a teďka se ptali, kde to teda je, a už tam spěchali, jo, a já jsem tam mluvila s jedním pánem a ptala jsem se ho, protože měl embolii plic, tak první, co bylo, já jsem se ptala, byl to docela takový jako sdílný, docela jinak rozumný člověk a já jsem se ho ptala, jestli byl očkovaný. Já mu říkám, ne, jako já říkám, jako já teď jako nemůžu, nebo a já říkám, no já myslím jako vůbec celkově, jestli jste byl. A no, to máme i s manželkou jako každý tři, takže takový. Mm-hmm. Oni, přesně tak on to říkal, no já jsem byl očkovaný jako dítě, jo, mnohokrát, na všechno možný, jo, a nikdy mi nic nebylo, jo, to bylo v pořádku a oni to srovnávají, jo, mm-hmm. Oni přesně zneužili důvěry lidí v očkování, protože tady se očkovalo kvalitními vakcínami, nikdy nám potom nic nebylo po tom očkování a vlastně oni zneužili tu důvěru. Ti lidé, přestože by se mohli, jsou třeba na internetu, dá se dohledat všechno, jo, následky a tak dále, myslím ty vakcinace, tak víš, oni přesto ještě pořád vlastně jako nechtějí uvěřit tomu, že by to bylo něco špatného, ale pořád jako vycházejí z toho, že to očkování vlastně, že jako nevadilo, tak oni přijdou teď už na něco lepšího, jo, pořád tam je to,
Taková ta naivita, bych řekla. No, já jsem k tomu řekla jedno. Radši věřím Bohu, než Pfizeru. A pán se tak na mě koukal, jako co vlastně mu to říkám. Říkám, to je firma, která zaplatila největší pokuty vůbec celého farmaceutického lobby. A ono, no. Hele, takže nevím, asi je tam potřeba Soňo, něco zapálit v mozku, nebo já nevím, no. Soňo, jako já tohleto také kolikrát jsem nad tím přemýšlela, protože, jak říkám, jde tady o život nebo minimálně o zdraví a když teda něco takového je, tak opravdu, když teda ten internet mám a že ho mají prakticky skoro všichni, tak jdu a opravdu se hledám a srovnávám, že jo. A jako všichni jsou okamžitě, všichni si prostě najdou veškerý informace z bulváru. Jdou si najít prostě všechny informace z bulváru, já jen hledím, protože já opravdu vůbec nevím, kdo s kým, kde a jak. Já to opravdu nevím a ani to nechci vědět, mě to nezajímá. Jo. Ale tyhle informace jako mezi sebou všichni lidi znají a když potom se teda člověk zeptá, jako na něco, a co říkáte na tohle, co tamhle teďkon, já nevím, jo, no, ohledně, já nevím, těch, třeba to řekl tento lékař a tak dále, tak všichni prostě kouká, co, tak to bude nějaký, jako, jo, oni nemají čas na tyhle ty věci, já teda nemám čas na bulvár, já si myslím, že jako to je docela něco špatně a asi to zřejmě souvisí právě s tou konzumní společností, která byla vědomě, jakoby nebo manipulativně oblbnutá a máš prostě pravdu, ten zdravý rozum asi. Naprosto s tebou souhlasím, je to tak. Je to pohodlná konzumní společnost, jo. Ty víš, kdo jaký má, jestli má dvojky nebo trojky, jo, nebo co si nechá zvětšit, zmenšit, jo, a tak dále s kým, a jestli má tohodle, támhle toho. Ale hned vedle máš zprávy ze světa, chabé zprávy. De facto se vlastně nic nedozvíš. Nic podstatného, co potřebuješ. Jo. A člověk musí jako opravdu hledat vyloženě. Jako kdyby jsem čekala, jako že to tady na mě vykoukne, no tak to budu čekat ještě rok. Jo. Ale říkám zase v té souvislosti, teda, jak jsme se bavili na to téma, jak tomu říkáme, to náhlá příhoda, tak bez toho, aniž bych hledala, tak na mě opravdu vykukují vyloženě tyhle ty různý zprávy, těchto těch různých vlastně náhlých příhod nebo náhlých nevolností a někdy smrtí teda, bez toho, abych to hledala. To znamená, že opravdu je toho hodně, jo? No, je toho hodně i mezi lidma mladejma. No, a právě, no. I mezi zpěváky a herci. A když já se mám podívám teda, klid, tak promiň. Dobrý. Já mám teda samozřejmě přístup ke zprávám, který vyloženě se zajímavý o toto, je to taková skupina zdravotních sester a pár doktorů, který právě dělají tento průzkum, protože samozřejmě všechno se z těch nemocnic ani do novin nedostane. No, ono záleží taky hodně na těch příbuzných těch lidí, jestli jako mají, to chtějí dávat nahlásit, do novin, ano, anebo ano, nahlásit. Ano. A takže jako během třeba čtyř dnů mi přijde celá compilation nějakých prostě třeba 40-50 jako případů, který se těmhletěm, já nevím, 5-6 lidem podařilo jako najít, jo, nebo ano, které dostali nahlášený, že tam už o nich lidi vidí, takže jim to hlásej. Samozřejmě musí to být podložený, takže buď teda noviny, anebo nějaký ty zprávy, jakoby takový. Jo, takže jako já to vidím i tak, jako, ale říkám, tohle jenom bez toho, abych se o tom pídila, tak to je strašně moc, no. A promiň, teda povídej. Ne, já, to nebylo podstatné, já bych chtěla říct, tak jako když letíš letadlem, tak je tam teda pilot, jako hlavní, že jo, kapitán, a pak tam máš ještě vedlejšího pilota, tak asi v těch autobusech bude taky potřeba, aby
aby tam byl ještě řidič číslo 2, aby kontroloval, tak trošku jsem to zlehčila, ale jako možná, že se i nakonec někdy o tom bude uvažovat. Ale Moniko... No jo, ale ještě k tomu řidiči, no jo, ale to by to nemohlo být v Itálii, nebo to by to muselo být teda na základě nějakého nového náboru neočkovaných, protože v Itálii 100% je očkovaných. Jo. No, ano, ano, je to pravda. Je to tam složité. Tak je to nepravděpodobný, že by dva najednou, takhle to je jako samozřejmě zase já takhle nadlehčuji. Já trošku, ještě bych k tomu autobusu chtěla jenom říct tolik, byl to elektroautobus. Ano. Jak to zaznělo, jestli to nebude mít vliv i třeba na, že tady se razilo, že ty elektroauta a tak dále. Víme, že to má tenhle nedostatek, že opravdu, když dojde k poškození baterie, když vybouchne baterie nebo cokoliv, tak jsou velký problémy právě s tím, s tou likvidací toho požáru, což teda u normálního auta neexistuje. Jestli to zarezonuje tou společností a jestli se kompetentní lidé nezamyslí nad tím, jestli teda ty elektroautobusy, jestli je to řešení. Tak speciálně, co se týče tohoto elektroautobusu, tak to byl elektroautobus, který byl starý jeden rok, takže nový, žádný. A byl to výrobek z Číny. A co se týče stejné značky elektroautobusů, tam ty měly být jakoby zařazeny do veřejné dopravy v Turíně, který chtěl, nebo který už měl rozjednanou smlouvu nebo načatou smlouvu přímo na několik, já nevím, desítek. Prostě na tyto autobusy byla ta smlouva prostě samozřejmě v řádu několika milionů eur a ta smlouva byla zrušena, protože se zjistilo, že není jaksi spolehlivá ta záležitost, co oni jako jim tam deklarovali. Ano. Bylo, takže ta kvalita byla o něčem jiným. Ano, je tady napsáno, jo, ale zase na druhou stranu, je tady napsáno, že prý ty autobusy byly nějakým způsobem, jak byly převážený, že jo, a nějakým způsobem jako montovaný, že jo, a už nějak jakoby, já nevím, jak to totiž probíhá, jo, ale tam někdo tam vysvětloval nějaký technik, jakože to bylo jakoby dokončovaný někde na lodi a tak dále. No každopádně Turín třeba celou tuto dodávku těch elektroautobusů zrušil. Ta debata o tom samozřejmě je. A je to samozřejmě debata, která je negativní vůči elektromobilům, protože tam se nejedná jenom o autobusy samozřejmě, ale i auta, stává se to, že to chytne a je to průšvih, no, jak ty jsi sama říkala. Pojišťovny prostě, to dokonce nechají pojišťovat. Ano, jak to chytne, tak to prostě je průšvih. Je průšvih, ale on je ještě, se s tím nedá nic dělat. Ještě je tady jedna velmi důležitá otázka. Salvini je ministr přes dopravu. To by mě teda velmi zajímalo, může se ho třeba zeptat, když se objednávají autobusy nebo elektroauta, nebo elektroautobusy samozřejmě, tak jestli jsou kapacity na likvidaci potom těch baterií a vůbec tady těch vraků, jo, těch vojížděných autobusů, jestli jsou kapacity na likvidaci. To by mě velmi zajímalo, protože rozumíš, můžeš si koupit všechno, jo, můžeš takhle, ale asi hospodář musí taky přemýšlet, že až se to má to nějakou expiraci, já nevím, 6 let záruka, nebo jak dlouho vůbec můžou jezdit ty elektroautobusy, je tam omezená doba, jo, pak se musí prostě skončit. Jo. Tak jestli ono tady... Tohle to je právě jedna z věcí, která by se měla posoudit dřív, než se cokoliv začne prosazovat, propagovat a vyrábět.
Dokonce, nejenom koupit. Tady teda v té Itálii jako o tom, že jo, tam byly vždycky v minulosti vlastně v těch vládách, jak to byly hvězdičky, tak prostě socani, že jo, tak tyhle ty politiky green, zelený, to všechno se prosazovalo a takže tam jako byl plán, jo, jakože že například prostě v Miláně, že jo, tam vládnou vlastně ty socani, takže tam do roku 2030 by chtěli mít asi 1200 autobusů elektrických. Turín, který už objednával, ale u této firmy zrušil tu objednávku, tak ten počítá ze 170 elektrovozidly. No, samozřejmě Janov, anebo Florence, to vím, že tam jezdí už dlouho, když tam mají takový ty úzonký uličky, tak tam jezdí takový ty malý autobusíky elektrický. Ano. Tam jsem, ve Florenci jsem viděla úplně poprvé, jako už jako docela dlouho, vlastně takový ty auta elektrický, kde teda i jako malý třeba do toho města, kde opravdu jako by měli tu zásuvku zastrčenou venku, to bylo úplně první město, kde jsem to viděla. No ale samozřejmě, říkám, v Boloně tam už, tam mají takový spíš trolejbusy a jako to, tomu na rozumím. Baterii, tomu, jo, tomu, jako to bych řekla, že je řešení, sice tam jsou dráty, ale jako co, že jo. No ale oni tam mají i baterii, teda jako, ano, jo, ano. Bez teda toho tepelného že to kombinovaný motoru, teda. No, jo. A v Římě tam taky jakoby počítají s tím, že se dostanou peníze a bude prostě přibližně asi těch 200 autobusů elektrických, tak nevím, no. Jako, pak samozřejmě jsou tady nějaký ty mini autobusy, jak jsem řekla, a to bych chápala, jako jo, v těch úplně malinkých jakoby uličkách tohle, ale nevím, jo, nevidím to jako řešení vyloženě. Ono je to teďka jakoby moderní v uvozovkách, ano. Že jo, tak jako ano, je to moderní, tak to chceme, a já chci slyšet, jestli teda potom jako vidí, co s tím budou dále, jak se s tím bude nakládat, jak se to bude likvidovat, protože co já jsem viděla, tak třeba to byl firma Renault, tak jsem viděla hřbitovy tady těch elektroaut. No, to je jako, není to u hlavní silnice, tak to nikdo neuvidí, je to dobrý. Jo? Takže je to takhle šoupnutý někde bokem, jo? Aby se to teda nevidělo, ten hřbitov, ale prostě to není řešení, že ty auta potom někam naskládáme a nazdar, přesně po tak. Nás potopa. Přesně tak. A jako říkám, ještě jako opravdu hodně, a já jsem s mnoha hasiči mluvila, tak ale i to, co se píše, tak oni to vyloženě jako říkají, jak je to hodně těžké, když se to stane, když exploduje vlastně, že jo, ta baterie, tak tam je okamžitá vnitřní, jak bych to řekla, teplota. Která prostě je až 1300 stupňů, jo, takže takže je to jasné. Vůbec jako, když na to jdete s vodou, no tak to jako to ještě se horší. Nic neděje prakticky. No. No, tak jako, že při této teplotě to prostě vůbec ale vůbec to se nesmí. Není k ničemu, k ničemu ani jako jo. Bohužel jo. Nehledě na to, že s tou vodou vlastně jak se vypařuje, tak se dostává do toho, do vzduchu vlastně ty různý chemický složky. Ono to ještě můžou i podpoří. Rozumíš, ta voda tam vůbec tam nefunguje jako hasicí prvek. No. Na to musí být speciální směsi. A jako asi v takovém množství to je nesmyslný, že? No, je to teda musím říct, jako tragédie, a vidím, že prostě lidi nejsou úplně tak na to připravený, že to není úplně tak dotažený, jo? Že se hezky o tom mluví, ale potom v praxi, když dojde k selhání nějakému, no tak je to tragédie. Tak jako je to tady tragédie, v tom případě. Jako v tomto a tady byla souhra
souhra několika teda těch, já bych to řekla, momentů, kdy se potkali, ano, a kdy teda takhle to dopadlo, 21 lidí mrtvej. No. Přesně tak. A další lidi, kteří jsou těžce zranění, no, že jo, takže ty taky budou si nést celý život stopy po tom, co se stalo, a je pro ně jako taková ta analýza samozřejmě, že se něco takového stalo, je nepodstatná, protože pro ty rodiny, kdo ztratili své příbuzné, a pro ty lidi, kteří to nepřežili, samozřejmě tady nikdo nic ani post jakoby potom neudělá, i když se to vyšetří, i když se najde viník, i když se najde motivace nebo vlastně ten součinitel, tak ta tragédie nastala a je nevratná. Ano, bude to tak, jako vyšetřování bylo skončeno, zapomeňte. Tak, Moniko, ještě máme tady další témata. Při minulém pořadu jsme se dostali k tomu, že Německo platí neziskovky, které provozují převážení nelegálních migrantů do Itálie, a platí neziskovky, které potom následně se teda v té Itálii i o ně starají. Vlastně jim je jaksi dovážejí tady do těch neziskovek. Nelíbilo se to ani nám a nelíbilo se to teda ani představitelům v Itálii, tam došlo k takovému vysvětlování. Jak to pokračuje, Moniko? No, tak samozřejmě tyhle ty věci se vůbec nelíbějí. Jedná se stále. No a když to tak sledujete, tak akorát se teda došlo k tomu, že přišlo teda přišlo se k jednání v Granadě, kde se teda sešla Meloni s Scholzem, a ještě předtím ve Španělsku, ještě předtím se sešla s Macronem, s Rutem, von der Leyen nesměla chybět, samozřejmě, že jo. Potom, kdo tam byl, Sunak, a to asi všechno. A bylo to zaměřeno právě díky tomu, že tam byl pozvaný i ten Sunak, jakože i jako najít nějakou společnou cestu, teda jakým způsobem bojovat proti té nelegální migraci. Vyřešit. Ano, bojovat a vyřešit. A to i za účasti států, mimo evropských států. Jasně. No, já nevím, jestli uvidíme, co z toho ještě jako vzejde, protože ono to všechno nebylo nějak moc jakoby popsaný. Ano, tam ono se akorát jedná vlastně ještě pořád. Ono jo? Se jedná, takže tam akorát jsou zprávy, kdo s kým a jak. Ale v tomhle případě teda, kdo spolu seděl a kdo spolu bukos, kdo spolu mluvil. Ano. S tím, že tam jsou potom takové ty krátké tiskové zprávy, kdy samozřejmě na konci se řekne, že jsou spokojení, že jo, jak si spolu popovídali. Ano, jak si rozumějí. Jak si rozumějí. No a jako tam Meloni se tam samozřejmě nějakým způsobem ocitla mezi dvěma jakoby mlýnskými kameny, nebo dvěmi, v Itálii se říká dvěma ohništi. Ano. A samozřejmě ten, kdo není spokojený, tak je Maďarsko a Polsko. Ty jako vůbec jakoby nesouhlasí s tím, jakým jakoby směrem vedou tato jednání, a nejsou v žádném případě ochotní akceptovat nějaké jako naplno tyto pakty, protože to už řekl i Viktor Orbán, se zmínil právě, že Polsko a Maďarsko vlastně byli legálně znásilněni Evropskou unií. Jo, takže prý napsali jako prý, že to byla jeho provokace taková, jo, ale jako on to de facto vystihl v jedné větě to, co by někdo třeba vysvětloval
já nevím, čtvrt hodiny. Ano. Asi takhle. No, Evropská unie má problém s Polskem a s Maďarskem, protože tady ty dvě země jim vždycky do toho jejich úmyslu, jo, co mají připravený, takzvaně hodějí vidle. A tak, jako jak to vyřešit, no ideální by bylo, kdyby veto jako odmítli a tím pádem by vlastně bylo po problému tady s těma zemičkama, že jo? No jako, jasně. Německo a vůbec ty nejsilnější státy, ty si to odhlasujou a nazdar. Jako, no, podívej se, prezident v úvozovkách, protože to není žádný prezident, prezidentem je tady někdo jiný, ale Petr Pavel, ten s tím souhlasil. Jo? Prostě ten zvedl tu ruku a kolektivně, jo, se přihlásil k tomu, že teda jako to veto by rád postrádal. No. Mě už to nebaví, to, tak tak ať to tady řídí někdo jiný vůbec. No, no přesně. Jako co bychom se starali, ať se stará Němec, ať se starají tady ty, že jo. Já chci jezdit na motorce. No správně po bolševicku se k tomu prostě postavil, čímž teda zbudil nevoli jak v opozici, tak i v koalici. A takhle se s ním zaklepala teda ta židle, protože to je neštěstí tady ten člověk. A když si vzpomenu na prezidentské volby, co kolem toho bylo, jak byl propagovaný, jak ten jeho ksich byl teda všude a jak chce teda řád tady a pořádek a takovýhle, tak je to opravdu takové divadlo, jo, kdy obsah je úplně prázdnej, tenhle člověk toho to nebaví, jo, ten opravdu říká to, co mu někdo řekne, že má říct, až to řekne blbě. A to je fakt představitel tady toho státu. Víš, to je takový ten pat a mat dohromady v jednom. Vidíte to, je přesně vidět tu inteligence a úroveň sluníčkářů, tak co bychom chtěli, že jo? Tak oni všemu rozumějí a nakonec všechno akorát pohnoje, že jo? A divějí se akorát. Takže co se týká migrace, plně chápu jak Maďarsko, tak i Polsko. A tím se pomalu dostáváme, Moniko, na Slovensko, kde ty jsi byla. A to je teda fakt na docela dlouhý povídání. Jo. Máme tady pár minut, pak si dáme přestávku a pak teda ještě budeš o tom mluvit. To je prostor pro to, aby si řekla, co jsi všechno teda tam zažila, co jsi tam všechno viděla, jaký jsi měla z toho pocit a tak dále. A jak vidíš i potom třeba ty jednání, koaliční jednání, teďka Fico dostal 14 dní na to, aby sestavil vládu, tak jak to vidíš. Jo. Ale nejdřív řekni, jak jsi se tam dostala, to bylo docela náročné. Ty jsi jela přímo z Itálie, teda na Slovensko? Já jsem jela přímo z Itálie na Slovensko autobusem. A jako to bylo opravdu dobrodružství, který si opravdu napříště odpustím. Jako bylo to dlouhý, ale což o to, autobus jako byl celkem pohodlný, ten Flixbus, jo, Flixbusem jsem jela, protože všechno ostatní bylo stejně, že bych musela až na jiných nějakých letištích, kam bych se musela dopravovat nějakých 280 kilometrů a čekat tam celou noc a odletět ráno a teď bych stejně nemohla mít ze sebou velkou tašku, protože to je drahý, že jo, všude všechny ostatní letenky byly taky drahý, já musím volit tu nejlevnější variantu. Jasně. Takže jsem jela tím Flixbusem s tím, že se jelo teda přes Slovinsko, Rakousko na Slovensko. Ano. No a všechno v pořádku, vyjelo se perfektně, protože vlastně v té Padově to začínalo, ta trasa. Ano. A jeli jsme dokonce jako fakt skoro s předstihem. Oni měli samozřejmě takovej seznam lidí, kteří už měli nakoupenou jízdenku, takže věděli, že tam už jsou všichni třeba i 5 minut před odjezdem, jo. Mm-hmm. Takže to bylo takový jako celkem perfektní. Ano. A říkám si, dobrý, bude to stavět, tak člověk si těch 10 minut jakoby protáhne ty kolena, že jo, projde se a bude to fajn. No, průšvih se stal ve Slovinsku, kdy nás policie navedla jako na benzínovou pumpu a tam vlastně nám všem zkontrolovala pasy s tím, že tam byly dva občané z Nigérie. Aha. Jeden z nich se dokonce jmenoval Islám, takže
To byla náhoda. To byla Evropa. Byla, ale varující. Jo, varující. No nicméně jako vypadali neškodně teda, ale nicméně Slovinci samozřejmě se rozhodli, že teda si jakoby vlastně zkontrolují z Itálie, jestli opravdu tito lidé nemají ty povolení prostě nějak sfalsifikovaný, takže preventivně vzali pasy i řidičům, aby se nestalo, že jim je tam vyložej a tady si s nima dělejte, co chcete, a my jedeme dál, že jo? Takže v jednu hodinu v noci se dovolat na nějaký, jakoby, byť teda policejní úřad, jako to není žádná jednoduchá záležitost. Ono to není jednoduchý, jako v té tahli ty byrokratické záležitosti řešit ani přes den. A to Slovinsko je teda docela jako dost byrokraticky založený. Jo? Jo, takže v jednu hodinu v noci se volalo do Itálie, no a jak jsem jako uklidnila, bavili jsme se s řidičem a tohle, a říkám, to je v pohodě, jako to já si jdu tamhle na kafe, že jo, na benzínku, naštěstí aspoň, že tam byla možnost, že jo, si takhle eventuálně něco koupit u toho čekání, no to bude tak na 2 hodiny, si dělám srandu, no tak 2,5 hodiny. Netrefila jsem se přesně, ale jako bylo to dlouhý, takže jsme odjeli, no ale tím pádem jsme museli nahánět, že jo, jako čas, protože v autobuse byli lidi, kteří jako vystupovali ve Vídni na letišti a měli tam samozřejmě nějaký jako další cestování, takže honem rychle, jak co to jde, tak se prostě jsme nezastavovali, jo, takže opravdu ty kolena trpěly teda šíleným způsobem, takhle sedět hodně dlouho bez toho, aby jsme mohli jít dolů, tak jeli jsme přes Graz, jeli jsme přes Vídeň, jako jedna zastávka, pak teda na tom letišti, no a tam byl teda frmol. Jo, to 3/4 autobusu vystupovalo na letiště honem, rychle, aby kufry, to tohle tamhle, aby to stihli, no, že na tom letišti čekalo spousta lidí zase, který potřebovali jako do Bratislavy a tam zase na nějaký ty rychlíky taky, jako. Ano, ano. Takže to bylo takový celý, jakoby chaotický. No a potom, co teda v Bratislavě skoro všichni vystoupili, já pokračovala do Nitry, protože dopoledne Bratislava, že jo, a teď to autobusový nádraží není hned jako u vlaku, jo. Takže já jsem jela do Nitry s tím, že pro mě přijeli, ale tím bylo to tam plně jako o hodinu delší cesta, ale bylo to tam mnohem lepší tam přijet, protože tu cestou, kterou vážili, byla úplně stejná, jestli doprava nebo doleva, jo. Ale bylo to víc na pohodu, nicméně vylezla jsem ven a koukám, byla jsi ráda, že jsi se postavila. Byla jsem ráda, že jsem byla ráda. Měla jsem tašku, kterou jsem samozřejmě neunesla, zavazadlo, který jsem neunesla, jak jsem musela čekat. A vystoupil tam taky jeden takový černoušek, který teda vypadal celkem jakoby vyjukaně, a tak všichni jsme si už v autobuse říkali, co pak asi do té Nitry jako jede, že jo. A nicméně nějak jsme to neřešili vůbec, ale zjistila jsem, že když se bavil s těma, jak bych to řekla, s těma řidičema, že teda jako ty, jsem pochopila, že mu říká jako, že nerozumějí, nevíme tohle tamhle, že ho odjeli, no a on ke mně přišel, že mě bylo jasný, že jo, já tam byla jediná, zůstala jsem tam jediná na tom nástupišti, kvůli tašce jsem nemohla pryč. No tak jako přišel za mnou a teď se na mě tak jako by podíval a řekl mi, já jsem se ztratil. Aha. No, tak Moniko, to je krásný. Já jsem se ho teda zeptala, kam jako, že to jede. No a jel teda do Berlína, on nastoupil do špatného auta. Takže pak jsme to jako by řešili. Jo. Dobrý, takhle. Strašně zajímavý bude to, co budeš dál povídat. My si teď dáme přestávku, trošku se napijeme a za Martina, ty to tam máš přesně. To tam máme, prosím tě, asi za 4 hodiny. No. Jo, jsme zase zpátky a budeš pokračovat. A já se strašně těším na tom, čím vším si teda ještě musela dál projít. Takže za 4 hodinky jsme tady vážení posluchači zpátky.
Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Není to žvást, nedej se zmást, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Plete popleta, země nevzkvétá, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Kam pohlédneš, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč, jen Jakobí jsme dál. Jen Jakobí, jen Jakobí, jen Jakobí jsme dál. Stále bez moci, stále otroci, jen Jakobí jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím, jen svých rukou vzít, jednou budem dál, já vím. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach, ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach, ouvej, málo víme. Je to dáma velmi plachá, že ji spatřil kde kdo tlachá. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach, ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach, ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach, ouvej, málo víme. Svoboda prý letí světem, se své volí si ji pletem. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach, ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach, ouvej, blábolíme. O
demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Prý svobodní a demokraté, keci a lži jsou nám svaté. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Dobrá zpráva, ku podivu, pojďme hledat pravou děvu. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem, otázky po věky věků stále stejné. Proč je svět tak, jak je, proč v něm zvůle panuje, řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč je láska zakletá? Proč je pravda prokletá? A proč hrdě zlo prapor svůj třímá? Proč je nám lží kázáno? Proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč ti, kdo zemi spravují, proč se nepravostí obcují? A proč lidem brání v rozhodnutích? Proč diktuje šmejdů řád? Proč nás nutí práv se vzdát? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč jako už tolikrát, proč se bytí máme bát, a proč světem někdo jak chce točí? Proč není život ve bezpečí, proč mu tady nesvědčí, řekněte mi, proč, já se ptám. Proč nás zloba
spaluje a proč zase člověk hlavu sklání. Proč jsou lidé nevolní, proč okovy kolem zní, řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám. Vážení a milí posluchači, jsme zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou ze studia Kladno s Monikou Pilony. Moniko, slyšíš nás? Ano, jsem ano, zde. Ano, a můžeme pokračovat v tvém dobrodružství, tak jak jsi začala líčit tvoji cestu z Itálie na Slovensko. Skončili jsme v Nitře, kde jsi se rozloučila se zabloudilým Černouškem. A jak to dopadlo, jak jsi pokračovala dál? No, který z letiště ve Vídni jel do Berlína přes Nitru. No, jako to bylo zajímavé, ale musela jsem mu pomoct, tak abych se ho zbavila, tak jsem mu musela pomoct, poradit teda. Ano.
poslala jsem ho do pokladny, ať si koupí lístek na jiný autobus, ať jede zpátky. To ještě jsem mu musela vysvětlovat spousta věcí, takže jsem jako byla ráda, že jsem měla nějaký základy angličtiny v tomto případě, nějakým způsobem otřepaný teďko v minulých měsících, takže dobrý, jo, dopadlo to dobře, no. No nic, tak jsem se dostala, samozřejmě přijeli pro mě, já mám vždycky takové stanoviště na Slovensku v Piešťanech. Ano, takže ty jsi se musela dostat do těch Piešťan. Jo, ale tak to už jsem nemusela, neměla problém, to už pro mě přijeli, že jo. Takže to bylo dobrý. Známý, takže. Včetně teda toho těžkého zavazadla, který si neunesla, takže ti s tím pomohli. No to ne, no, to určitě, jo, to bych jako já nezvládla. Dobrý, no. takže seš v Piešťanech. A co ano. Z toho plyne? Povídej. Co z toho plyne? No tak spousta schůzek, že jo. Mám tam spousta známých, pracovní skupiny a takže... Co by koordinátorka ligy? Co by asi koordinátorka, takhle. Ale také samozřejmě, co se týče informací do o politice, místní situaci, takže samozřejmě korespondenta, kterého často slýcháte. Takže samozřejmě se tam teda nějakým způsobem musel udělat časový plán, a co všechno, kdo a jak, protože samozřejmě tento můj kolega, ten byl v komisi, že jo, s ním jsme teda udělali potom to rádio v neděli, takže všechno jsme řešili, co jsme mohli vlastně až do večera. Který den ty jsi tam přijela? V pátek. Pátek, takže pátek. Já jsem vyjela ve čtvrtek večer. A volby byly? A volby ty byly v sobotu. Jo, takže jsi tam byla vlastně těsně před těma volbama a v Piešťanech vlastně se to pak všechno odehrávalo, ten děj. No já jsem... Nebo jsi ještě někam jela? No tak na volby jsem jela do Bratislavy. Ano, výborně. Já jsem měla různý jednání, ještě v sobotu dopoledne jsem se setkala zase s předsedkyní konzervativního klubu, takže tam jsme měli další jakoby jednání a pak jsem jela vlakem vlastně ve 2 hodiny jsem vyjížděla, nebo ve 3 hodiny jsem vyjela na Bratislavu, protože do toho my jsme se akreditovali s politologem a slovakistou Pavlem Hinčicou do jednoho volebního štábu mezi novináře. Ano. Aby jsme mohli sledovat jakoby tak nějak z toho jednoho dění vlastně tak nějak přímo ty volby a tak dále. Bylo to velice zajímavé. No, já jsem se setkala ještě odpoledne předtím, než jsem šla do toho volebního štábu, tak jsem se setkala s přáteli z republiky, potom, který jsou z Bratislavy, a tak jsme tam bavili se zase o dalších věcech. Mám tam velice zajímavou známou, která má velice zajímavé, jak bych to řekla, příhody z akademického světa, takže připravujeme mimo jiné také takové docela rozebrané povídání o tomto, a takže to někdy uslyšíte. A potom jsem vlastně jela teda do toho vlastně sídla, dole, kde tam bylo všechno připraveno pro novináře, to bylo v přízemí a všichni exponenti Smeru, ti byli nahoře. Mm-hmm. No a my jsme měli akreditaci vlastně, ono se to dělá na Slovensku, takže je tam volební noc, co tomu říká. Mm-hmm. Takže jsme měli od těch 9:30 a možnost se akreditovat, to už šlo i o 9, že jo, ale tak na těch 9:30, protože v 10 hodin se zavírají vlastně volební místnosti. Ano, měli se zavírat, oni se zavírali pak později. Ano, protože tam nastaly nějaké problémy někde, to se ale stává
celkem vždycky, že někde něco není dobře. No ono jako co se týče taky těch některých standardů, to, co není nikdy, nejsou nikdy volby, aby se někde něco jakoby nestalo nebo neřešilo. Ano, tam bylo také úmrtí. Ano, přesně, u urny, ano, přímo. Volební urny. Takže když nebudeme teda brát v potaz tyto, tak jako mělo se zavřít teda v těch 10 hodin. Ano. No, takže bylo to velice zajímavé, protože a my jsme se vlastně s Pavlem Hinčicou sešli až na tom, jako nejdřív jsme se teda viděli, řekli jsme se, on měl potom jiný schůzky, že jo, samozřejmě on na to Slovensko jezdí, taky tam má svoje, samozřejmě, takže jsme se pak sešli rovnou už tam. A já jsem tím, jak jsem přišla tam dřív, tak jsem právě měla možnost být přítomna rozhovoru v angličtině, který Robert Kaliňák poskytoval venku redaktorce mainstreamu z toho z novin Republika, La Republika. Jo, takže to bylo velice zajímavý. A potom samozřejmě, když jsme byli vevnitř, tak ona nevěděla, že jo, tak si mi ukázala, kde jsou toalety, kde jsou jakoby ty řízky, jo, kde je tam občerstvení. Ano, tam a to už jste mluvili italsky, jo? No, to jsem, já jsem s ní mluvila italsky, já jsem jí oslovila v italštině, ano. Protože ona potom, já jsem to teda jakoby taky nahrála, jo, abych si potom nějak jako podívala v té angličtině, co a jak, jo, a potom ona právě se hledala někde jako nějaký informace, ptala se někoho anglicky, jako kde je teda ta místnost a tohle, no tak když tam ten jeden mladík neodpověděl, zřejmě chytla někoho, kdo jako v té angličtině nějaký nerozuměl, tak se mi v italštině odpověděla, tak byla ráda, tak se mě držela. Jo, jasně, jo. Ano. Jo, tak mě vyprávěla, jak byla zděšená prostě. Ona říká, no jo, ale teďko jo, a ty tam viděla, že tam prošel okolo Bláha, tak se hned na něj vrhla, že jo, samozřejmě téma ta Ukrajina, že jo, ona tak byla pak zděšená prostě jako z toho, ježišmar, jak to není možný, oni nechtějí posílat prostě vojenskou pomoc jako na Ukrajinu, oni tu Ukrajinu nechtějí v NATO, jako jo, no co budeme dělat, jo, no tak prostě jako mainstreamově se nám tam projevila. Ano. A vlastně, oni vůbec netuší, co je válka. Oni to viděli akorát někde v počítači a navíc se asi nedokážou nějak jako nemá tu empatii s tím děním, s tím, že tam umírají lidi. A ještě mě řekla, no, to ten Pellegrini, to je, ten je teda mnohem moderovanější, že jo, tohle to jsou extrémisti. Jo. A speciálně řekla, že, jako, že hlavně, když mluvila s tou Bláhu, že to je extrémista, jo, úplně. Jakože že ten Pellegrini, ten je teda moderovanější, jako. Jo, tak já jsem jim řekla, co chcete, jako. A ona řekla, no a jak je to, teda ty to víš, já říkám, co já vidím. Já vidím, jako prostě, že na zemi, která je velká, jako jeden kraj Lombardie, jsou tady statisíce, jakoby Ukrajinců a je to velký problém prostě pro tu zemi, jo. Že se nedivte. A jako jestli si myslíte, že oni se tady chovají jako úplně košer, tak to taky ne. No a ještě potom s těma vládama, co tady máme na Slovensku a v České republice vůbec, no tak jako kdy teda všechno ostatní přijde jako první a vlastně problémy země a lidi jako někdy až hodně daleko potom, no tak jako se pak nedivte, že jsou tady takovýhle nálady, ale to není jako, že by lidi vyloženě byli nějak fanoušci jednoho nebo druhýho. Já jsem jí to vysvětlila, tady se nedá prostě fandit nikomu, že jo, kdo jako, jakmile se prostě jedná o nějaké
jak, o nějaké násilné prostě nebo konflikty, tak tady není žádná záležitost prostě fandění. Tady prostě lidi jenom chtějí mír, prostě chtějí, aby to skončilo. O to těm lidem jde, jo, tady, já říkám, tady nebezpečí tady celosvětového konfliktu, že? Přesně tak, tady je nebezpečí eskalace, prostě si to protáhne ještě úplně do dalších zemí, jako a co z toho, kdo jako má mít co, prostě tady to má skončit a hotovo, no, to když si by řekla, tohle není náš konflikt, naše válka, no, tak jako se na mě podívala, no, ale jinak se teda ke mně chovala velice jako to, jako slušně všechno, jasně. Já taky, jo, tak jako ano, ale politicky jste byli názorově jako, někde jinde. No, úplně jinde, no, ale tak jako jasně, no. Tak je tam, že jo, dělá svoji práci, má svůj názor, má na něj právo, takže jsem jí ukázala prostě i kde jako si přihlásí Wi-Fi, kde si může sednout, jo, no tak ona mě zase přinesla kafe, tak jako v tomhle tom jsme si v žádném případě jako nevěli do hlavy kvůli nějakému názoru prostě tohle, jako, to jako ne, ale bylo to zajímavé, jo, měli prostě jako to, takhle, no jinak samozřejmě to bylo jako zajímavé, bylo tam asi 150 jenom na tomhletom jednom vlastně u Smeru dole bylo asi 150 různých novinářů, médií a různých vlastně kdo rádio, kdo... No bylo to velké, že? Jo, bylo to fakt velké, byl tam jako i mezinárodní teda zastoupení, takže všichni čekali, jako co bude, pak to začalo... Pak se začalo počítat. Moniko, a co ta atmosféra, jak to na tebe působilo? Prostě věděli jsme, že má Fico hodně dobře našlápnuto, ale na druhou stranu nikdy nevíš, že co jako. Také se lidé obávali, aby tam nebyly nějaké podvody, aby to nebylo zmanipulované. A prostě těch otázek tam byla spousta. Takže já jenom se ptám, jak jako... Věřili tomu, že teda zvítězí Smer? A teďkon myslíš jako nálada mezi lidma ještě předtím, tak jako, než jsem přišla tam? Myslím jako, než se začalo počítat, jo, kdy ty už jsi tam byla. Ty jsi tam byla teda. A jak to tam na tebe působilo, ta atmosféra? Dobrá byla jako... Mezi novináři nebo mezi lidma? No, tak já nevím, jak se tam byli, jestli jste byli úplně separovaný, nebo jestli jste teda jako... No my jsme byli, to no, tam seš separovaná od lidí, jo, jako tam nejsou žádní, jako že by lidi tam chodili, koukali, nebo to, tam prostě jsou jenom novináři. No ale jako bylo to celkem zajímavá ta nálada, pak si můžeme popovídat zase, co jsem mluvila jako s lidma. Ano. Tak zůstaňme tedy v tom volebním štábu mezi novináři. Jasně. A bylo to velice zajímavé, protože samozřejmě tam byly různé proudy a takže když než to začalo, tak jako spousta lidí si tam mezi sebou i povídalo, jo, a jako jak říkám, na jednu stranu někdo byl pro PSko, tedy pro progresivní Jasně. Slovensko, někdo zase pro Fica, někdo by byl nejradši, kdyby tam byl úplně někdo jiný, ale samozřejmě Fico se volil jakoby menší zlo. Takže ti, kteří byli jakoby do toho, do středu, do středoprava, tak a doprava, no tak jako prostě, že jo, jasně. Mysleli si, že teda určitě bude nějaká koalice s Ficem. To ještě nevěděli, že se tam třeba nedostane Republika Přesně nebo ty další, tak, ano, že jo, předtím. Ano. Jo, ale každý počítal s tím, že ta koalice se bude prostě dělat s Ficem. Takže takhle to bylo nastavené a takhle si to mezi sebou mysleli potom lidi a k tomu se samozřejmě dostaneme. Teď jsme tedy mezi novináři, jako celkem, jako i mezi sebou, tam bylo docela fajn chování, musím říct, i když jsme přesně věděli, že mezi sebou, jako, tak já jsem tam potkala i nějaké moje známé, které znám, jako, takže to bylo docela fajn, že jsme si tam i pomohli, jeden druhýmu držel kameru a mikrofon a tak dále, takže jako to bylo dobrý, no, prostě tam jsme samozřejmě se mohli více jakoby bavit o tom, co se děje, co se na nás valí, že jo, tak já mám většinou ty známí, který jsou teda mého, ražení, jakoby jo. Přes ražení, ano. Takže tam jako jsme se shodli,
Nicméně bylo docela zajímavé, byly jako, co jsem tam viděla, dva lidi, kteří evidentně jako tam byli, jako, že, voli, že byli to voliči Matoviče. Jo, ano. Takže ty tam jakoby byly takový úplně jako mezi, jakože s nima vlastně nikdo nechce jít, že jo, protože a teď tam byly takový, jakoby, že některý ty novináři, hele, kde je Psychomatovič, on má snad 7%, jo, no tak tyhle ty se vždycky otáčely tak jakoby zhrzeně, jo, ale oni ho tam opravdu jako lidi i jako mezi sebou prostě vyloženě, to jsem slyšela jakoby slovní jakoby takovejhle obrat jako Psychomatovič. No jasně, no. Protože tam byly takový vlastně při tom jednom předvolebním mítinku, tak tam došlo k tomu takové tomu střetu, kdy Matovič byl v autě a prostě on tam provokoval, on tam dokonce najel nějak na chodníku. Je to provokatér, jo? Takže ano, jasně. Provokoval, narušoval, že ano. A došlo tam k nějakému takovému střetu, že jo? Konfliktu, no. Takže prostě tak, ale tak jako to si asi tak nějak myslí hodně lidí, no, ale samozřejmě ty páni, ty lidi, který jako měli nějaké angažmá a zájmy tam, že jo, a teď ty 500 fiátky, že jo, a tak dále, no tak ty jako ty byly přesvědčení o svém. Nicméně ta nálada tam teda bublala a musím říct, že to bylo celkem jako dost, tam bylo cítit a vidět to napětí, jo, to očekávání. A nejhorší na tom bylo, když tam teda dali jakoby ten první předběžný jakoby graf, jo, ano. A když bylo vidět vlastně, jako, a tam ukázali, že má vyhrát progresivné Slovensko, ano, že jo, v tom prvním grafu, jo. No a pak teprve teda Smer a pak Hlas, jo, no takže tam prostě všichni jako docela... Počkej, to bylo tam... to exit poli, že jo, takový ten... No ano, to je exit poli. Ano, to bychom byli přesný. Mm-hmm. No, to je exit poll. První exit poll, jako, takže jako, že má vyhrát jako progresivné Slovensko, no tak tam jako docela dost teda jako se zvedly nějaké hlasy. Ještě možná můžeme posluchačům vysvětlit, co to ten exit poll je, že to vlastně je statistika, která je založena na těch, co odvolili, a pak vlastně při odchodu z volební místnosti oni prozradí, jakým způsobem volili. Tak na tom to bylo založený. To je tam, ano, je to, tak, je to, je to založený, viděli, co to je. Je to založený na určitém vzorku vlastně těch voličů podle jejich odpovědí. Ano. A takže tam jakoby to vypadalo jako, že teda vyhraje PSko, no tak to teda jako tam bylo slyšet i jako víc takových těch jakoby komentářů, kteří zrovna jakoby lidi, kteří zrovna nebyli nadšení, jo, no tak my jsme tam teda jako začali být celkem jakoby na nervy, ale zase říkám, hele, podívej se, tak tohle to je exit poll a tamhle máme realitu. Ano. Tak no. s Pavlem Hinčicou jsme tam jako opravdu teda byli opravdu jako hodně napjatí, jak to teda dopadne, i bavili jsme se samozřejmě i s ostatníma, no takže my jsme tam vlastně nervozitu jsme tam trošku jakoby utlumili řízkem nebo nebo salátem, že jo, který tam byl k dispozici, káva, takže kdo teda nemohl vůbec, až třeba kránu, jo, jako něco, takže jako bylo to takový, no. Já můžu říct svůj pohled, protože já jsem to taky sledoval, tak samozřejmě, že to exit poll průzkum tam visel na Seznamu ještě na několika webech, ještě několik hodin potom, co bylo jasný, že Fice prostě vyhraje. Ano. A bylo ano, to tak směrom... ta manipulace obrovská. A bylo to tak přesně směrovaný, tak, aby to vypadalo vlastně, že to má to progresivní Slovensko v kapse. No a zajímavé bylo naši seznamáci, tam samozřejmě hrdině říkali, jak to progresivní Slovensko pomalu toho Fica ještě přeskočí a jak to bude všechno v pořádku, jak se zavede ten sex v pracovní době a to měnění pohlaví, jo, a takovýhle. A jak budou ty vložky zadarmo, tampony a...
asi tak. Ano, je pravda, jako já jsem, tam se mě právě ptala i ta Italka, jako, že tady viděla furt jako exit pool, tenhle ten, a najednou jako neviděla další, ona čekala další, protože byla čekala na nějaký, že jo, spojení vlastně, na nějakou zprávu, co měla dát, no a tak jako se mě furt ptala, jako jestli jsem neviděla, jestli už nevylezl další, no a opravdu i ten druhý exit poll, který byl jako celkem jako vodost později, tak ten furt ukazoval tu samou linii, ano. Že teda PSko první, a on říká, aha, tak to bude jako tohle, já říkám, no to, a já tam už jsem jí říkal, no to teda nebude. Jo, si ji vyvedla z omylu. No, tak jsem na mě podívala a říkám, ne, jako prostě to nemůže být, jako pravda tohle. No a nicméně potom jsme vysledovali furt tu realitu, no ale no, docela jako jak bych to řekla, je fakt teda, že až někdy do 3 do rána prostě furt to tam tak jako viselo, furt jakože, že teda se tam začaly samozřejmě ty, který byly pro PSko, tak tam prostě byly celý bujarý jako tohle, že tamhle to jako toto vyjde, ten exit poll, ten je směrodatný, no ten jeden nikdo tam vysvětlal, no a to je směrodatný, to je podle lidí, že jo, no tak jako to určitě bude, že jo, no my zase další jako mezi sebou, no to určitě nebude, jo, takže tak jako jo, no ale samozřejmě každý si hlídal, jestli se tam někdo neobjeví, aby teda nějaká se nahrálo to, no. Je fakt teda, že jsem čekala, že teda se tam, že tam budou chodit se Smeru jako víc teda těch lidí, že tam přijde třeba Fico, Blaha a další, jo, ano. Ale chodil tam teda jenom Kaliňák. Ano. No to jsme viděli. No to redaktorky no, se, redaktorkám se líbil, že jo, Kaliňák, to na ně koukali úplně. No redaktorky, no jasně, no, ten se tam jako dělal, jako že jako dělal ze sebe sympaťáka, jo, tak měl okolo sebe ty mladé redaktorky, jo, co tam byly, tak tam prostě jako se snažil jako být sympatický a mít nějaké jakoby, to dokonce nám přines teda jako ze zhora i guláš, který my jsme neměli, jo, takže jako, aby se ukázal, no. A guláš byl dobrý, ale. Jo. No, nicméně jako vyhecovala ho tam ta jedna dívenka, jako, no, tak to teda přines. Aha. No, a takže co jsme vlastně si poslechli vždycky, že ze začátku, ještě než to tady jakoby začalo to odpočítávání, tak tam něco teda řekl, no a nějaké ty názory, ale potom už vždycky přišel a řekl, no tak jako ještě počkejte, ještě to není úplně jednoznačný a my počkáme, až to bude jasný a pak se k tomu teda vyjádříme a pak zase odcházel, jo, takže jako ne, že by tam toho zase řekl úplně moc, jako během té noci až teda nad ránem, prostě všichni řekli, no tak jako snad musíme teda, jako teď už je to jasný, že jo, sice to teda není jako dopočítaný úplně, jasně, ale jako už bylo prostě, už táhlo na 5 ráno a už bylo jasný teda, jako že první bude teda Smer, takže i když to nebylo ještě furt, jakoby, bylo to z nějakých 93 nebo 94%, prostě tam už se nemohlo jakoby úplně nějak moc nic stát. Tady bylo zajímavý. Jako, takže jsme chtěli nějaký jakoby vyjádření, že jo, aby se teda aspoň něco řeklo. No a úplně pryč ten, no a pak, že jo, všichni začali postupně odcházet, protože vlastně on řekl, že se udělá ta tisková konference až někdy v 1 odpoledne, potom co prostě bude uzavřený veškerý sčítání a až 100%, to bude prostě, až to na 100% bude vlastně jakoby aktuální, potvrzený a vyjde to jakoby, jo, takže tak jako, že se sejdou v 1, no tak to jsem samozřejmě už nešla, protože já jsem vlastně tam jsem nespala, ze čtvrtka na pátek jsem nespala, že jo, v autobusu z pátka na sobotu jsem stihla tak nějak 4 hodiny nějak jako spát, no a pak jsem nespala celou noc, že jo, vlastně jsem tam byla vzhůru. Jak jsi to vydržela, prosím tě, to je no jako ještě teď
teďkon jako trošku pomalu jako se z toho dostá, no protože náročný to byly ještě ty další dny potom, jo. Mm-hmm. Nicméně teda jako rozpustili jsme se všichni, jo, potom sem tam chodili některý novináři natáčet, dívali jsme, chodili jsme, protože oni nahoře už jakoby někdy ve 4 hodiny ráno jsme slyšeli zpěvy, dokonce i jako česká hymna tam byla. Ano, to jako, jsem slyšela, no, ano, že tam hráli. Já bych do toho zpívali, já bych do toho vstoupil, jako Moniko, ještě jednu věc. U nás potom ty média, je zajímavý, že vlastně když ještě probíhalo to sčítání, tak jsem si pustil i ČT24, tam radši řešili nějaký lokální záležitosti, já jsem čekal, že bude nějaké zpravodajství, no nebylo. Ne, tam vůbec ČT24. Protože měli strach, že by zase udělali průser, tak to no, radši zrušili. To hned na začátku, že jo, to nějak jako tam skopali. To skopali, vystakovali ten záznam, ale jediný, kdo se teda věnoval, bylo teda na CNN Prima News, teda byl Paroubek, kde se teda snažili, ale člověk to pustil a furt tam bylo to progresivné Slovensko, a jsem se říkal, Hergot, to je teda, a kdy tam bude Fico, no tak ten byl až po progresivném Slovensku, no takže prostě furt jako se bavili o tom, jestli by teda nemohlo to progresivní Slovensko nějak vyhrát, až ještě není šance, že přijdou nějaký ty výsledky a přeskočí toho Fica, bude to všechno růžové a barevné. Hele, a bylo nic. Asi takhle, bylo to hodně náročný, jako já ano. Osobně jsem samozřejmě fandila Smeru ale šla jsem spát řádně v sobotu a v neděli ráno. První věc, kdy jsem se dívala tedy, jak dopadly volby, a když jsem to zjistila, tak jsem volala na Vladimíra, jak to dopadlo. Jo, takže my jsme byli rádi, že to takhle skončilo. Já vím, že Fico už byl 3x byl premiérem a že tam také udělal některé věci, s kterými bych úplně nesouhlasila. A že tomu napomohl tady tomu stavu, jo, to nasměrování, ale byl rozhodně nejlepší volba podle mého názoru, ano. Byla teda právě volba Smeru, protože to je o tom spojování, co tady furt všichni jako mluví, je potřeba podpořit toho, kdo má ten potenciál, že to může vyhrát. A hlavně musí se zamezit směřování politiky tak, jak to vidíme, jak to cítíme na sobě. Prostě se to teda jako ten zdravý rozum, a já ten zdravý rozum teda u Fica vidím, takže asi takhle. No, protože jsem potom viděl zase diskuze, že tam nebyla ani jediná vlastenská strana a jak je to teda špatný a jak my si zase, to byl ten náš pohled, že my si přejeme nikoho dokonalýho, jenže politicky gramotní lidi prostě vědí, že se musí hrát s kartama, které máme k dispozici. Že? No, docela mě překvapilo, že se tam nedostala Republika. To bych tam teda viděla mnohem radši než KDH. Určitě. To je KDH je strana, která selhává, která prostě není na ní spolehnutí a jsou to takový farizejský jednání. Takže to mě mrzí, že tam místo KDH není Republika. No. Ale na druhou stranu, tak jako víš co, my tady tu politickou stranu, teda tu situaci úplně neznáme a neznáme, co vůbec za každou tou stranou je. Jo, oni vlastně vznikli Republika přeběhnutím od Kotlebovců, ale jako při zakládání té strany fungoval třeba pan Marček, který tady u nás vystoupil a referoval, takže se rozmýšlel i některé věci, že jsem nebyla, jak bych to řekla, úplně to nevidím jako tu Republiku, jako že by byla taková vlastenecká a ne, že tam nejsou takový ty prvky, na který oni koukají, to je ten jejich slovenský štát. Jo, no je tam vlastně furt takový to zbozáření od Kotleby, že jo? Trochu to tam jako malinko cítím, no, ale to je jedno, no tak rozhodně by byly lepší než KDH. Asi. No. No tak to určitě, to KDH, to jsou zakuklený sluníčkáři, že jo? No, ty volej
ty hlasují vždycky pro jakoukoliv duhovou záležitost, i když ze sebe dělají křesťany, ale ty jejich voliči to nechtějí, jo? Ty jejich voliči to jako vím stoprocentně, to mám jako vyloženě, to mi řekli, že ty by jako nechtěli jít spolu jako s tím progresivním Slovenskem, jo. Ano, docela pěkně se k tomu vyjádřil vlastně, já nevím, jestli ještě stále člen, ale byl to člen, myslím, předseda, pan Černogurský, kterýmu se nelíbí to, jakým způsobem, jak se chová teďka, jo, KDH, jak vlastně říká, nepůjdu ani s těma, no, jak, nevím co, tak oni na co měli, no tak jako asi ne na to, aby byli nějaký, aby to řekla, takový ten lídr, jo, v tom, si dostali pár hlasů a měli by je ne věnovat, ale měli by to zúročit právě pro Slovensko jako pro národ, právě proto, že to jsou katolíci, jo. Oni jsou vlastně povinní mluvit pravdu, no, ale pozor, jako křesťané, ale jsou to farizejové. Já bych ještě zmínil, jestli můžu, tak bych zmínil samozřejmě Kotlebovce, protože ty se vždycky profitovali podle toho, já jsem ještě viděl u pana Fandase na Facebooku takový ten nekompromisní přístup, že my s tím Mariánem to dáme a prostě podívejte, my jsme ta nekompromisní opozice, my jsme ty skvělí, a najednou prostě z toho naparování najednou boom a už se nikdy nikam nedostanu. Takže je vidět, že Marian Kotleba jako ten jakoby kormidelník tvrdý prostě narazil na útes. No. Udělal zásadně špatný kroky a bohužel teda se to projevilo potom při volbách. No a inklinace prostě ke slovenskému štátu a takzvaně trošku k tomu nacismu, tam prostě mu vystavila polibek smrti. Takže jako, hlavně, že se teda umí krásně naparovat na videích, to mu jde. Takže volby skončily poměrně dobře, ale to je jenom začátek. Prezidentka Čaputová dala Ficovi 14 dní na to, aby sestavil vládu. Jak to vidíš? Ty jsi to tam přece jenom jako byla si tam? No ano, dostal mandát na 14 dní a na jeden pokus. A to, co jako každého zarazilo, bylo to, že potom věnovala mnohem delší čas k tomu, že si zavolala k setkání právě toho Šimečka a toho Pellegriniho, jo? Ano. Takže tam jsme se všichni řekli, aha, tak jestli tam teda se nebude provádět nějaká akce proti Smeru, a jako zaznívá spousta různých hlasů, různých jakoby nepotvrzených samozřejmě, jo, že teda takový to, jako že by teda bylo tam to lavírování toho Pellegriniho směrem teda k tomu PSku a tak dále, ale jako není to samozřejmě vůbec jakoby nijak potvrzené. Co mám tak nějak poslední zprávu dneska, tak jako ty koaliční jakoby jednání jakoby pokračují a Pellegrini se vlastně setkal dvakrát s Ficem, ale i s lídrem se Šimečkom a vypadá to jako reálnější možnost, vypadá ta trojkoalice Smeru, Hlasu a SNS. No a důvodem je asi stále více váhající právě to KDH, že jo? Ano. Jo, ono i s tím KDH by bývala ta koalice vlastně s tím PSkem a s tím SAS jako byla velice křehká, dá se říct, hodně. No určitě by se to nevyplatilo, jakoby, kdyby si chtěl jako Hlas a KDH jakoby nějakým způsobem udržet své voliče, protože ty voliče jako to PSko nechtějí, jo. Takže tam by musely být jiný počty nebo nějaký sliby, aby teda do toho šel, i když on sám jako je k tomu nakloněný více jako liberál, že jo, a jako teda člověk, který má blízko k určitému jakoby proudu a který prosazuje PSko,
Takže jako, ale určitě by to teda bylo důvodem určitě zřejmě vystoupení i některých lidí jako do nezařazených a voliči by to více než pravděpodobně voliči Hlasu a KDH by to jistě neocenili a vypadalo by to asi tak, jako že by už nemuseli mít žádnou podporu pro příště. No pro příště, ano, to říkáš. Pro příště, oni vlastně teď ty voliče nepotřebují, že jo? Teď je nepotřebují. Pro příště. Tam to záleží jenom na to prostě, kdo co slíbil a jak to vyhodnotí. Jak to vyhodnotí, jo? Jako, ale jako nejreálnější teď, co tady jako zatím jako oficiálně napsaný, by byl ten Smer, Hlas a SNS. Ale každopádně ještě není nic uzavřeného, protože prakticky, co vím, tak tenhle víkend bude odpočinkový a bude se jednat dál, jo. Takhle je zajímavý, jestli můžu, poslední. Tady teďka vyšel takový nadpis jenom cen Pellegriniho o premiérském křesle skončil. Utnu ho Fico i KDH, takže zase taky Pellegrini asi nemá takovou tu pozici. No tak jak říkám, tak jako zatím z těch jednání ano, vyplývá, že opravdu to vypadá tak, jak to mělo, jako že zatím to vypadá tak, jak by to mělo být, asi tak. No jistý je, že každý ten lídr té strany bude chtít pro tu stranu vlastně co nejvíce upevnit svoji moc na určitých postech. A to je tvrdý boj, že jo. Teď se vlastně ukáže, jestli je Fico i diplomat a jestli to teda zvládne. Já mu držím palce, protože ta šance tady je velká. Takže takhle, ano. Já se omlouvám, jsem ti skočila do řeči. Ne, v pořádku. Ne, akorát jenom jsem chtěla říct, jako Pellegrini, Fico se setkal i s Dankem, že jo, ale Pellegrini se s ním ještě nesetkal. To znamená, že jako ten Danko vlastně jako k tomu měl to říct, že se mu zdá úplně jako nepředstavitelné, že se vlastně ještě nesešli všichni tři jakoby dohromady, jo. Jako. Ano. Takže tam jako říkal, že když teda jako i mu volá, tak nemá nikdy jakoby štěstí toho Pellegriniho zastihnout. Takže on je takovej jakoby divnej patron, ten Pellegrini, takovej, jo, prostě lidi si opravdu báli, jako jestli to nějakým způsobem nehodí nebo neudělá jinak, protože není v něj důvěra, bych řekla, ano. Jako taková v tomhletom směru. A nicméně teda Pellegrini odjel k rodičům na chatu a o víkendu teda zřejmě nic se nebude dít a uvidíme, no. No asi si to všichni musí dost dobře rozmyslet. Ono je nad čím přemýšlet a propočítat a tak dále, protože to se nejedná jenom o ministerský křesla a tak dále. Já neznám tu slovenskou ústavu, jak to tam je zakotvené, jak prezident, teda kolik může dát nebo nemůže dát šancí vlastně té nejsilnější straně. Je tam ta obvyklá, ta zvyklost, že se teda pověří vlastně strana, která vyhrála, což Čaputová udělala, také řekla, že to udělá. A samozřejmě tajně všichni doufali, že ten, kdo bude pověřený, tak že to bude Šimečka. Ale dopadlo to takhle. Takže ono to chce fakt jako s chladnou hlavou všechno si pořádně promyslet a zase zbytečně něco nějak neuspěchat, čas ještě tady na to je, všichni přemýšlejí, já myslím, že jo, koho to tohle to zajímá a kdo jim fandí, tak hrozně přemýšlejí a také mají strach z třeba nějakých podrazů právě ze strany toho Hlasu. Ale máme dvě minuty do konce, končíme přesně. Takže protože by bylo dobré se rozloučit. No, po nás vlastně uslyšíte Zdeňka Chytru.
a se svým pořadem od 19.00 a doufám, že se vám ten pořad jinak bude děkujeme, že jste Zdenka podpořili, že u posledních ano, zpráv, které měl, je tam zametl s tím trolem a myslím si, že je potřeba prostě, protože některý lidi nepatří takhle do této scény. Nezlobte se na mě, ale to je jako tak, jak se vyjadřoval ten pán a ještě tak jako volal do toho rádia, že jako takový to já to musím udat a nahlásit. To je opravdu něco nechutného, takže děkujeme za to, že jste podpořili takhle Zdenka těma a vůbec, že nás děkujeme za veškerou podporu, děkujeme za to, že můžeme být s vámi, je nám s vámi dobře, už to bude teďka, Martine, kolik, 9 let? Už to bude pomalu 9 let, no a zítra bude speciální repríza pořadu s Janou Ruškovou, protože jsme se taky vzpomněli na tu zemřelou zpěvačku, která teda má zítra pohřeb, takže to bude o 12 speciálně repríza a myslím si, že s Janou to bylo fajn, takže určitě se máte na co těšit. No a samozřejmě s Monikou to bylo hlavně fajn a Moniko, super, já doufám, že zase někdy uděláme společný pořad a že zažiješ zase nějaké dobrodružství, jako si zažila tentokrát a tady ty volby na Slovensku. Takže, jo, to bylo zajímavé opravdu. No, jsme rádi, že jsi se vrátila bylo, v pořádku. Ono to Slovensko bylo zajímavé celý, i ty moje další aktivity zase pro Itálii, že jo, který jasně, já tam mám, takže ano. Jako musím říct, ale Slováci, to já jako znám, to mám úžasný přátelé, jako hrozně ráda tam jezdím a moc jim vždycky za všechno moc děkuju, protože mi tam vždycky udělají na skvělou atmosféru a je mi tam dobře. Ano, my taky zdravíme Slovensko a držíme palce. Tak jsme na konci, vážení a milí posluchači. Jsme. Za chvilku automat nekompromisně nás utne.